Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dobrodružňáku s Vendou. Čus. A absolutně nevím, kde je Venda. Utek jsem. Ty jsi mi utek. No, jinak lidi, minule jsme říkali, že vlastně budeme kopat. A tady máš. Jo, a jackpot. Dobře. Hele, ještě, že jsem si všimla až teďka, že se mi ten drill mění barvě. Já no. Nevím, předtím jsem si toho nevšimla. No nic, Vendo, kam se tohleto nasazuje? Prosím tě, normálně to dáš jako na chestplate. Místo chestplateu si to dáš, jo? Jako to nebudu mít chestplate? No, chvilku, no. To budu jako nahatá? No. Jo, dobře. Mně to nevadí. Jestli umřu, je to tvoje vina, já s tím neumím. Ale. Jinak papouška tady máme stále. A jdeme do nedru a po případě se koukneme i něco sem, ale potřebujeme, cože to vlastně potřebujeme? Prosím tě, nejdřív bychom, buď půjdeme do nedru, ale asi půjdeme do toho nedru nejdřív. No, všechny možný jiný, jakoby... Co mě to zabíjí? Proč mě to zabíjí? Jednoduše všechny bloky, které jsme ještě... Proč tady jsou zombíci? Nevím, ale můžeme zabít. Všechny bloky, které jsme ještě jako nějak jako nebyli schopní vykopat, tak momentálně teďko už můžem, protože máme ten drill, že jo? Maki, proč jsi... Pohodě! Dobrý, ty máš štěstí, že máme zapalovač. Já si ho právě vzala radši. No nic, já si tady dám waypoint. Jak se dělá waypoint? Ječko. To mám, pohoda. Já si taky dám waypoint radši. Ale jo. Vsadím se, že až... jo, udělala co? Jsem ho. Že až co? Že až ho zase někdy budu potřebovat, tak tady nebude. Jasně, okej. Okay. No, já si taky vezmu radši tohoto. Hele, prosím tě, třeba tady koukej. Tady máš třeba zelený bloky, který ani nevím, jestli jsme už někdy byli schopní třeba sebrat. Tady to Tiberium ore. Aha, tak Tiberium jsme třeba schopní byli. Ale já si vezmu tyhle ty houbičky. Ok, ale prostě některé bloky, které prostě vím, že právě jsou třeba kobalt a takhle, i to myslím, že kobalt je i normálně se jako vyskytuje v normálním světě, tak prostě jsme schopní brát nebyli. Takže asi tak. Dolů nejdem. No, je to taky nebezpečný. Dolů nejdem, jdeme třeba tamhle, jo. Teda teďka půjdu zrovna strašně pomalu. Můžeš tady pojď jít nahoru. Já jdu sem. Dobrý, já jsem to obletěl. No dobře, tak na to až tak chytrá teda nejsem. Dobře. No co? Ale těma drillama to prostě můžeme zničit a to bude. Ale prostě... tady je mushroomovej ten. Jednodušší. Jsem si nikdy nevšimla, že v nedru je i mushroomovej. No to je jenom tady v tomhle tom, no. A obička malá, roste milá. No nic. Tady teda jako teďko nic není. No, taky nic nevidím. Což je celkem škoda, tamhle ten... v pohodě? Jo. To jsem zkoušela to... no, chápeme se. Ne. Zvuk svého lítajícího přístroje. ne? Dobře, tak ne. Ok. Ale tamhle něco je. Vidíš to? Nether Rim Ore. Ježiš, tady ten bílej dement, Maki, já se nemůžu hejbat, já jsem frýznutej. Ahoj. Zabo. Nevidím nic. Já taky nemůžu hejbat. Za tebou. Já se taky nemůžu hejbat. Mamo. Dobrý. Ještě se nemůžu hejbat. Ok, to Maki, hele. Ale... už se můžu hejbat. Co máme dál? Teďka se bojím, že spadnu. To je to právě dobrý, že fakt jako můžeš lítat, jakože koukám, že nahoře ten jetpack má, třeba teďko mám 98%, taky koukám na což to. Což je paráda. A jdeme třeba sem. Tady je vážně ovčí villager? Jo, portál. Ovčí, jo. Tady třeba je bazalt. Bazalt máme normálně? Jo, dá se vytvořit, myslím, že, ale blbě. No právě, tak hele, já ho naberu. Jo, klidně ho. Právě, že mám ten... Schválně, diamantovým to taky jde vykopat, ale myslím, že jsme ho právě z nedru neměli. Dobře, tak já ho taky vykopu, sice nevím, k čemu mi bude. Kdyby náhodou, víš dobře. Co? Nikdy nevíš. Mám autojump, je to super, když se postavíš dál a vyskočíš. No. Dobrý, teď mě tady něco chtělo zabít, víš. Tam něco je, vidíte to? Ukaž to. A tady taky. Ne, to už mám.
Jo? Jo, jak tady je to sklo takový, tak to, LED, to vidím, no tak jo, tak LED, sorry, tak to vidím i přesto. Což je dobrý. To jo, ale teďko se trošičku od tebe odtrhnu. Jo, jo, bej si pryč. Cože? A pak, Vendo, kde seš? No, já bych se nedivil. Já taky ne. Já jenom, že tady vidím nějakej, co to je, Arelit Or. Arelit Or? Jakou to má barvu, prosím tě? Ukaž to. Ne, Ardite. Tamhle vidím pavouka, tam se mi nechce. Maki, Ardite. Vykopávat to, no jo, hele, pickaxe level kobalt. Aha. Takže to je třeba první věc. Co to je, ty nějaká ještěrka obří? Tam nejdu. Máš obří ještěrku. Já mám obří ještěrku. Až budu ve vzdálenosti, jako která bude bezpečná, tak se můžeš portnout. Dobře. Já můžeš se portnout. Já jde po mně sice pavouk, ale je tady obří. Ne jako obří. Něco jako velikostně jako je pavouk. Dobře. Já jsem zrovna třeba rád, že jsme teda našli jako první věc, kterou jsme předtím vykopat nemohli a teďko už ji vykopat můžu, že jo? Jo, zase po mně jde nějaký duch pavouka, kterýho jsem právě zabila, že jo? Tak jdu pryč. Dobře. A chtěl jsi to vědět. Zase jako v klidu, Maki, jo? No dobře, no, já jsem ti chtěla ukázat svoji... Ah, tady je nějaký skeletoní pavouk do... Psí prdele, pardon, ale fakt je hnusnej. Já jsem našel něco novýho taky. Benny... Benny Toite. A už po mně jdou. Ty jsi mě opustil, pojď mě na sebe. Vydrž. Bojuju. Tak nebojuj. Ježišmarja, já se ani netrefím. Tam byl skeletoní pavouk. Hele, potřebuju se najíst. OK. Hustý. Pozor za náma. Sap to dobrý? Tak, jde mrtvý. Tam byl skeletoní pavouk. Věřím. Hele, Sheepman Thief, to je zloděj. Chudinka, ty ho takhle zabíš. Ale říkali jsme z něj nějaký věci. Super, no. Paráda. Nevíš, kde jsem byla já? Oh, kobalt! To je to, co potřebujem. Jo, vidím. Koukej na to. To je přesně to, co potřebujem. Tu modrá věcička. Nevím, co to je. Kde seš? Hned kousek od tebe, prosím tě. Aha. No tak já jsem rád, že máme tu věc, co potřebujeme, že máme kobalt. Já mám nějaký, no něco divného. Jo? Jo. Až tak? No jasný. Tady to vzít nemůžu, protože tam je... Ježišmarja. Jo, teď to, co jsem... Ne, to taky nevím, co to je. To já taky nevím. Ale to vykopat normálně můžeme, takže to asi... Já umřu. To zápne. Já se chci najíst. Tak se najíst. Ale ono jich je tady ještě moc, co tady láva. Tak nechoď k ním furt. Ale já k ním nejdu, oni jdou ke mně. A mám jedno srdíčko. Aha. Ale no tak asi tak, no. Dobře, no dobře. Dojdi teda do nedru a já ti tady portnu. Dobře. Bude to takový asi jednodušší. Ano, prosím. Takže pak řekni, o, já jsem našel víc toho kobaltu. Já jsem tam měla nějaký ten das. Dobře, řekni kdy až jo. Jo, už běžím. Hodně běžíš? Jo, běžím. Fakt jako se snažím. Maraton běžím. A už? Kouká na mě ten, pak bychom tam měli dát, už mě můžeš portnout. Ducháček. Hele. Tam to si vykopej, a já jdu teda vykopat ten kobalt, protože to se fakt hodí, ten potřebujeme zrovna, jo. Makando. Dobře. Formou 94 ty krása procent toho, což je úplně paráda. Sakra, kde jsem byla? Já jsem chtěla ten das tam vzít, ale nevidím ho už. Ty ho nevidíš. Ne. Tak, kobalt, prosím. Paráda. No to je jedno. Jo, tamhle je Venda. Problém mám, že já se musím tady k tomu nějak dostat. Jo, tady to je, už to vidím. Už to vidíš, jo. Aha.
Tak, tady dva další kobalty. Je tam nějaký, nevím, co to je. Má to rohy. Má to rohy? A je to takový ten boss, takže tam bych radši nešla. Říká, že to má rohy a je to boss? Jo, jo, jo. Vůbec neznám. Mám dva kobalty. O, paráda. Tři. Maki, pomoc. Jak moc pomoc? Hodně pomoc. Ježišmarja. Já lítám a zabijí mi tady... Takže portovat se radši nebudu. Ne. Portni ty mě, šup. Jo, aha. Honem. Jedno srdíčko vám, honem. Počkej. Já nevím, na koho se teďka... Počkej, to se portnu já. Ne, já nevím, jak se to píše, Vašku. Jseš taky degeš. Jo. Já bych to nerisko... Volám. Proč jsi mrtvá ty jsem a ne spadla. Já. Nemáš mi dávat ten tvůj blbej... Co? Jackpack. Za to já nemůžu, že máš jackpack. Já si ho sundám, já budu radši chodit. Ale nesvaluj to na mě. No jo, tak já se chvilku dostanu k Vendovi. Kurňa. Tak chcípněte, dementi, oni furt lítají kolem mě, já nemůžu ani hitnout. Právě proto jsem umřela. What the f? Pohodě, Vendo, když jsem umřela, tady. Chci se portovat, ne, tady jsou všude okolo mě. To se mi moc nechce. Na koho? Strhám! Na koho si chceš portovat? Už na nikoho. Už můžeme z toho nedru pryč, hele, už tam nepotřebujeme bejt. Kašlem na to. Dobře, portuju se na portál. Portál. A jsem doma. Teda skoro jsem doma. Ok. Tak jo, něco málo mám, ale spíš skoro nic, ale... Tak třeba to snad pomůže. Vendo, ty seš kde? No ještě jsem teďko zalezl do nedru, protože mi teda zabili, že jo? Joha. Dementi. Tak se portni hlavně na ten svůj. Jo jo, mám to, ale teďko oni tady nejsou, což je zvláštní. Nejsou tady, ale že já to tady ještě rychle vykopu. Dobře. Ať jako to získám co nejvíc, přece jenom. A zvlášť jsem tady ještě dostal nějaký další orečko, no a už jsou tady dementi. Už tam jsou, jo. Ohnivý pes, ohnivá liška, to mě zabijí. Škoda, že jsi neviděl ten skeletoní, ten tamton. Co? Toho skeletoního pavouka. Ten byl fakt hustý. No, já pak uvidím ve videjku. No, já tohle to asi dám. Hele, já uvidím pak potom ve videjku. Jo, jo, vlastně ty to budeš stříhat. Já tady zkusím dát nějaký věci, zkusit vypálit, teda pokud to půjde do té naší... chtěla jsem říct pečky. Místo pece. A máme pečka. To tady. Jo, tohleto. Bude to, ne, tohle asi ne. Kobalt by tam, ne? Kobalt, ten mám. Jo, já vím, jak se ho mám zbavit. Čeho? Toho kobaltu, aby nebyl or, ale ingot. Ale to nevím, a možná si vypálit nebo něco takového. No to prej ne. Tak nějak to potom zařídíme. Dobře. Nicméně já už teda ten, já mám 9 kobaltů, kolik máš ty? Máš nějaký nebo ne? Mám 5. O, paráda. Tak to potom zjistíme, jak se to ještě zpracovává, já to mezi tím teda dám asi mezi orečka nebo někam tady do té čestky a... Ne, už to vypaluju. Dobrý, to? Já to dávala jenom do blbý peci. Aha, ukáž. Tady do tohohle, do té velký. O, paráda. Tak jo, je to tam. Máme už 14, což je paráda, to se určitě využije. Kobalt. Můžeme si z toho vytvořit... Hele, docela dobrý věci. Jakože krumpáč a takhle. Tohle prej ne. A tohle taky ne. Nebo... Stále tady mám dvě věci, které prostě nevím, co s nima. A to? To je nějaký jauxum or a karmezin or. Okej, okay. Tak na to kašlečko. To stále jako nevím, no. Já bych teďko teda se vydal na, že bychom si vzali naše krásné hypogryfy. No. A že bychom si teda koukli, jestli teda bychom našli nějaký teda ten meteorit, protože to by se krásně hodilo. Dobře. A pokud nějaký nejdem, tak se asi ozvem.
Dobře. Je, tady jsou hnědý, teda šedivý. Maky, našel jsem meteorit blok, ale není to meteorit, nebo já počkej, nevím. Počkej, já jsem tady ten meteorit měla, ale já nevím, to se kde jsem. No já jsem se u toho tvýho koukal tamhle. A tam bylo napsané, že to je Sky Stone. Ale já jsem našel přímo meteorit blok. Aha, já myslím, že tohle to je meteorit blok. Ale koukejte, tyhle ty jsou hezký, vidíte ho podobnou? To šedivý, jo, ten je hezký. Já za chviličku hned k tobě půjdu. Právě takže můžu sletět, jo. Hele, zkus ho vzít, i tak. Dobře. Zkus to tam vzít všechny ty bloky já z toho. Já slítávám, dávám shift. Já jenom, že teďko fakt tady beru ten meteorit blok. A jo, blok. Skystone. Nevím, jako jestli se ten meteorit blok dá nějak potom zpracovat nebo něco ale takového. Ale ono to, i když ho rozbiju, tak se rozbije. On se rozbije, jo. A není něco ve prostřed toho? Nevím, můžu to zkusit, ale můžu to zkusit. Já si možná tady u toho dám waypoint. Počkej, něco jsem z toho dostal jinýho. Oh, meteorit kobelblok. Počkej, já ještě zkusím. Oh. Myslím si, že ten maký ten meteorit kobelblok zrovna můj momentálně potřebujem. Jo, ale vypadá to, že tam nic není. Tak já si tady dám asi teda waypoint. Novej meteorit safe. A prostě to jenom ničím. Já jdu k tobě. Čau. Čus. Pane, jestli se tady prostě tohodle víš, jestli něco není. Nevím, moc se mi to nezdá. Jako... Že by tam něco bylo, teďka se mi to seklo. Třeba nějaký poklad, víš? Já už to mám. Ale koukej, tady jsou ty šedivý, jsou strašně hezký. Ty hypogryfové. Kde? Takhle okolo. Tamhle, tamhle, tady. A jo. Jsou tady čtyři, vidím. Hustý. Nevím, no nepřijde mi tam, že by tam jako něco bylo extra. Chápu. Ok, hele, tak zajdeme teda domů. A koukám, že já nemám ani waypointy nastavení. Ale můžu dát lomeno home, což je super. Jo, a hypogryfa? No, ten nevím, kde je toho, tak pár tom někdy najdu. Dobře. Já se jdu kouknu, jestli fakt je to ten meteorit, ta věcička nebo ne, protože podle mě to je ono. Reaktor. Aha, já nemůžu ani brát věci. Jak to? Už máš plno? Já nevím. Je to ono, meteorit kobl blok. Maky. Fakt, že pomocí těch koblů, teda pomocí těch meteoritů, co jsem já našel, tak opravdu můžeme... Hej, mě nevypadávají žádný bloky. Ale můžu postavit jakýkoliv blok, ale... No to je divný. A hejbat se můžeš? Jo, hejbat se můžu. Všechno. Však stojíš na místě. No tak já se hejbu. Au. Já tě mám na místě. No tak já se hejbu. Tak mám tě zabít? Ne. No tak jde o to, že se spavneš jako ten... To tě jakoby odbugne, víš? Ne, já se hejbu. Nech mě bejt. Nezabíjej mě. Bude to jednodušší. Ne, já jsem teďka už ve vzduchu. Maky, ale podle mě budeš tady. Třeba ne, zkusíme to. No tak dojdi domů. Já pak dám lomeno home, ale až budu doma. Proč budeš dávat lomeno home, když budeš doma, když to... A až teprve teď tady nejsi. No vidíš, ty jsi mě měl blůglí. Ne. Já jsem se portoval na tebe. Boha. Máš říct, že lítáš. No tak to je jasný, ne? Co ta podělaná slepice mě tady pebouchá. Tu slepici ti fakt zabiju. Ne. Ježiš, tak proč tady má být, když nás jenom ničí? Ale mě neníčí. To mě nezajímá, mě zabíjí. Jak jako mě to nezajímá? No mě to hele, nezajímá. Koníci. Hej, mohli bychom si pak ochužit koníky. Ok. Dobře. No. Vidíte, já ho tady mám prostě toho hypogryfa. Tak mám asi dva. Asi jo. Meteorit ingot můžu získat z těch meteorit bloků. Jo, hustý. Ale z těch kobl bloků ne. Meteorit ingot, počkej, to můžu teda nějak dát dohromady? Jo, když dám obsidian a meteorit ingot dohromady, tak získám dva obsidiotite, chápeme se ingoty. Já nemůžu mačkat ani ty, do čestek nemůžu chodit. No vidíš, jsi bugla, pakže jsem bugla já. Ne, tak mě zabij. Já ti to dovoluju. Najednou. A vidíš mě?
Ne. Že ta podělaná slepice. Maki, ona furt stříjí na mě. A to ani nečumím. A teď mi řekni, kde jsem umřela. Jo, tamhle, u slepice jsem umřela. U slepice. Ona furt do tebe to útočí, jo? Jo, furt. Tak já tam pak udělám bloky. Dobře, máš štěstí. Máš štěstí. Hele, já hodím teda do indukčního smeltru. Hodím obsidian a hodím tam ty meteorit ingoty. Ano. Což by nám teda mělo udělat dva ty obsiridioty, no chápeme se. Já nevím prostě, jak se to jmenuje. A z toho můžu udělat pláty. Ano. A mohli bychom tím pádem udělat, nebo já ty pláty vlastně nemusím dělat. A mohli bychom udělat teda tamto, ten reaktor fuel rod. Mhm. Ironové pláty máme, uranium ingoty taky máme a bude to v pohodě, takže já to budu rychle udělat. Budeme to mít vyřešený a bude další questík hotovej. Aha. Tak, jenom uranium. Tři myslím, že? Potřebuju raz, dva, tři, pokud se nemýlím. Potřebuju raz, dva, tři? Ano. A ty ironové pláty, to bys měli tady. Krása. Jenom přemýšlím, kde mám, kam mám dát ty obsy, no tohle to chápeme se všechno možný. Je to hrozně moc, co mám zase u sebe, boha. Chápu. A mám to kraftit v tomhletom žlutým krafťáku. Šup a šup. Obsiridioty, nebo chápeme se. A poslední věcička. Já mám to uranium, boha, jsem... Maki? Fuj, já jsem se lekla. Sabo! On mě portnul! Mě taky. Proč? Tak mi to, ne, ty nebudeš v tom baráku. Je to můj barák. No, schovává se, protože prší, že jo? No, je po něm. Ok, spadla mi perla. Jo? Jo. Sice, k čemu nám je perla? Mně spadlo tohleto, co to je? Pojď se pát, dejte to. To mi dal. A nevím, co to je. Nevím. A máme to vycraftěný. Infinity Booster Card. A já třeba to jednou využijem. Ok. Hele, ten reaktor kontroler je celkem potom jednoduchý, to ale dneska dělat nebudem už. To už jaký nadlouho. Ale mám ten fuel rod hotový. Jo, koukám na to. Jo, hele, to není tak to těžký. Na to máš zrovna teďka i ty bloky, že jo, co jsme vlastně... co ti padly? Oho, co je Ezo Ingot? Co to jako je? Nevím. Ezo Ingot, bože. No dobře. Ok lidi, tady to zbendou ukončíme. Budeme pokračovat pak vlastně, uděláme zase nějaký ty divný věci, co je strašně nudný. A musíme začít kopat víc. Jo. Takže se vidíme u dalšího videjka. Jo. Jako vážně. Pardon. To jsi udělal na schvál. Jo, to je za tu slepici podělanou. Hej, a uvidíme se v dalším videu u Wendy, takže se mějte krásně a čus.